my jsme ve studiu s mým dnešním hostem. Přátelé, pokud se díváte, tak je trošku prohozený gard. Já třeba nevidím svého zvukaře. Sedím na místě normálně, kde se dívám do očí svému hostu. Musela jsem si na sebe otočit všechny počítače a naopak proti mně na místě moderátora sedí zpěvák, hudebník Michal Hruza. Proč jsme si prohodili místa, to vám řekneme. To není ani moje otázka, dokonce ani moje odpověď a informace. Ale já mám jinou, Michale, krom toho, že ti přeju hezký den. Děkuji. Tak prosím tě, umíš si to představit třeba, že bys takhle seděl a moderoval pořad? Jak se tam cítíš? Nemůže to někdy přijít do tvého života? No, vzhledem k tomu, že naproti mě sedí Tereza, tak se cítím dobře. Děkuju. Děkuju, to je nejlepší odpověď a možná se dostaneme ještě k tomu. Zda by ses to opravdu uměl nebo neuměl představit. Tedy jinými slovy, jestli bys uměl odklonit třeba svou dráhu k povídání místo zpívání. Ale především zpívat dneska budeme. Zakázané uvolnění bude první na dvojce. Tak já musím naopak říci, že já uvolnění si velmi přeju v blízkých setkáních a doufám, že umožňuji svým hostům. Tím dnešním je zpěvák, hudebník Michal Hruza. Jak jsme říkali, sedí na místě moderátora, tak Míšo, nedopovíš mi to aspoň teda tu otázku v tom, ty jsi byl galantní a hovořil si o mě v té odpovědi, ale podstatné je, jestli opravdu třeba by tě někdy bavilo třeba sedět v rozhlase, moderovat pořád, nebo když na koncertě zpíváš, baví tě třeba mluvená poloha? No já jsem naopak kritizovaný, že strašně moc mluvím, protože když je koncert, který je třeba 90 minut, hodinu a půl, tak já vlastně se to snažím ještě jakoby kořenit ty písničky, kde to sdělení vlastně už všech je, tak to ještě jako občas zesměšním, nebo to hodím úplně na opačnou stranu toho, té podstaty té písni. A taky hrozně rád improvizuju, že si třeba vyberu nějakou dívku a zeptám si na křestní jméno a místo Evo. Takže třeba u tebe by to bylo Terezo. Nejsi stará jako železo. No prostě takovýhle blbost. Jako takže improviz. Ano. Jo, v tom momentě, hezký. Ale už jsem byl upozorněn, že všeho moc škodí, takže... Tak jde o to, kým jsi byl upozorněn. No kapela samozřejmě. Budu citovat uvozovky, drž hubu. No chápu, prostě to trošku jakým rokovějším způsobem, jako mají pocit, že se moc vykecáváš prostě. Jo, protože mě to samozřejmě baví, ale já už ty své myšlenky a pocity dávám do těch písňových textů. Ale zjistil jsem, k tomu se určitě dostaneme, že se dá ta myšlenka dát i do většího, rozsáhlejšího textu a z toho pak vzniká třeba knížka a to mě teda fascinuje mnohem víc než moderace v rádiu. Vidíš, a to jsme se dostali nejen teda touhle otázkou, ale vlastně zajímavou odpovědí k tomu, co tě ještě těší, nebo co jsi objevil a bavíme se teda o knížce, nebudu ti lhát, bavíme se o tom, když jsi teda vytvořil svoji knížku, řekněme, asi v zásadě, jak jsem pochopila z úvodu, který jsem tam teda četla celé, ale myslím v tom úvodu. Opravdu. Tak to je docela inspirativní pro moderátora, musím říct, to je velmi velký ucelený, velký rozhovor, ale i k tomu se dostaneme. Tak jsem pochopila, že to byla taková jako nadílka k 50. I když to vyšlo loni už po tvých 50, ale tak řekněme, že ta bilance byla impulzem pro Petra Vidru, který to s tebou psal, ten rozhovor vedl. Takže je to tak, je to to místo, kde ty ses najednou mohl otevřít víc a šířit. Že se sám dotkl možná víc věcí, než tě napadlo v té knížce? No, tak já jsem využil toho, že se s Petrem Vidrou známe fakt z dětství, byť jsme se pak dlouho neviděli a hrozně mě potěšilo, jak se vlastně tím svým způsobem vypracoval, jak se z něj stal tak dokonalý komik, že on jenom vystoupí na poru a lidi se smějou a on nehne brevou. On je prostě takový trošku... Samozřejmě nelze přirovnávat, ale takový ten Hugh Grant, ten, jak hrál v Muži na měsíci. Jo. Teď mě to vypadlo. No, Jim Carrey, hele, to je prostě to přesně ten výraz, prostě, že on jenom přišel a už lidi se smáli a to ten Petr Vidra má taky. A tak v té situaci, kdy jsme se potkávali v době, kdy se nehrálo a člověk byl v takovém tom rozpoložení nepříliš. Moc se nesmál. Ano, tak vlastně my jsme se povídali a jeho napadlo, že by jsme to mohli, nebo mě to možná napadlo, protože jednou na koncertech občas přijde nějaký člověk, nějaká třeba paní a chce podepsat nějakou knížku, o který jsem vůbec nevěděl. Tak jsme se o tom povídali a nějak nás asi společně napadlo, že bychom mohli udělat skutečnou knížku rozhovorovou, kdy to celý ale napsal Petr, takže já vlastně, a on má ten svůj humor, takže mě napsal na první místo jako autora, což je úplná zase
vtipkárna Petra Vidry, on je autorem, já jsem jenom ten povídač. Počkej, Míša, já jsem to fakt četla. Takže jako poznám jeho otázky, jo, jsou tlustě, a pak poznám tvé odpovědi a je to jiná lingvistika, jako mluví tam druhý člověk. To takže jo, ale na tom obalu, mě jasný. Napsal jako prvního, což je samozřejmě ten vidrovský vtípek, to. No tak zase on dává impuls, ale ten obsah potom vlastně samozřejmě jako ten musíš otevřít a přinést ty, což si rozhodně udělal. A děkuju, že to děláš i tady v Blízkých setkáních. Budeme chviličku hrát, chviličku ano. Ne tebe, ale k tobě se záhy dostaneme a možná vysvětlíme těm, co nás vidí, proč nám tady totiž dneska, krom toho, že jinde sedím, ještě běhá pan kameraman. Tak za chviličku tohle všechno odtajníme s Michalem Hruzou na dvojce. To je vtipné, tady sedím s Michalem Hruzou, on mi před začátkem mluvení do éteru řekne, že není zpěvák. Je zpěvák a je hudebník a taky za chviličku to vlastně uslyšíme. Já se moc chci dostat k té knize, mám tam spoustu k tomu věcí a zajímá mě toho hodně. Ale protože budeme za chvilku hrát jednu tvoji písničku, protože ji budeme hrát úplně poprvé v éteru. Poprvé na světě. A poprvé na světě. Tak to je velká věc, já bych tomu tenhle vstup, jako chtěla bych tomu udělat, jako rozvinout červený koberec pro tu píseň, abych si tak dovolila říct. To mi teda přijde na místě a uctivé. Měli bychom vysvětlit to, co jsme teda naznačili, že nám tady běhá pan kameraman. Míšo, proč? Protože to je můj kamarád, takzvaný žák pana Ondříčka, takže luxusní kameraman a kámoš. A on vlastně bude točit klip k této písničce a ta písnička se bude jmenovat, to řeknu posluchačům, že by taky chtěla Tereska nějakou písničku, ale ne tuhle, protože se jmenuje Sebestředná. Jenomže když tady lítá Jirka Studnička, to je jméno kameramana, a točí, tak jsme řekli, že to by stačilo na celý klip. Ale samozřejmě to bylo humorné. A ta píseň je o tom, že existují vztahy dvou lidí, kteří spolu žijí, ale nemají na sebe čas a jeden obvinuje druhého, že je sebestředný. Je to určitá dávka sobectví, ale slovo sebestřednost je teď docela populární a vlastně pravý význam, přišlo mi to jako hezčí význam než sobecká, protože to je takový to jasný obvinění, ale u té sebestředný je důležitá součást toho slova i znamenko otazník, čili správný název je sebestředná. A v tom klipu bude ukázat, chceme ukázat, nebo Jirka to točí, vymyslel i scénář, kdy vlastně ty dva lidi spolu žijou, ale vlastně spolu nežijou, protože oba myslí hodně na sebe a dochází tam k tomu, že se vlastně ty lidi míjejí pořád, i když spolu jsou. A co je na tom to nejzajímavější, že ten příběh ze začátku bude jako, že ona je ta sebestředná, ale divák v zápětí po těch minutě a půl, zhruba v půlce klipu, najednou zjistí, že i on je velmi sebestředný. A proto tady je, protože součástí mé profese je také navštěvovat rozhlasové stanice a já tady jsem a tak jsem poprosil Jirku, který s dovolením celého rádia tohoto, to je rozhlas 2, takže prostě jsme dostali, natočíme prostě asi 10 vteřin z tohoto našeho rozhovoru, tak proto tady je, aby posluchači chápali. Tak my jsme samozřejmě velmi rádi, tak z toho, ale i předpokládám, že ty v tom klipu tedy vlastně budeš hrát tu mužskou postavu a pak předpokládám, že tam teda budeš mít ten ženský protipol nějak zastoupený. Ano, ano. Teď teda kameraman namířil na mě, a to asi nebudu já. To ne, protože ty jsi zaneprázdněna všemi svými aktivitami, divadla, filmy a hlavně moderuješ. Ale ta dívka zase náhoda a já prostě mám hrozně rád ty náhody, které prostě se stávají naprosto nečekaně. Můj kamarád, shodou okolností taky vystudovaný režisér, se oženil do Chorvatska a já jsem ho tam vez, protože on byl po operaci a měl to takový jako komplikovaný a přijel s dětma za svýma rodičema do Krkonoš. A tak nějak jsem pochopil, že by bylo asi nejlepší, než aby se v tomto stavu někde pohyboval s dětma autobusem, tak jsem ho tam odvez. No a tak jsme samozřejmě, já jsem u něj přespal, bydlí v Rijece, čili to je v podstatě sever toho dalmáckého pobřeží. A tak jsme strávili asi 2 dny, jel jsem se podívat na můj strašně oblíbený ostrov Cres, kde se taky točilo. Jeden klip se tam točil a tak jak jsme začali mluvit a tak jsme zjistili, že on měl domeček takový malinkatej na takovým malém ostrovku a nějak zjistil, že ten nový majitel jsou taky vlastně Češi a tak jsem říkal, to je strašně zajímavý a tak jsem kontaktoval tu paní a ona vlastně řekla, že by to zkusila, protože to nikdy neudělala. Jako nikdy
to je většina lidí samozřejmě nikdy, no tak, tak do toho šla a začínáme točit dokonce, do půlky února by měl být už hotový i klip k této písničce Sebestředná. Ano, která tady zatím je bez té, řekněme, vizualizace, mm-hmm. zatím si ji musí představit teda vlastně divák sám a je pravda, že to je asi téma, které asi možná každý nějakým způsobem zažívá, vždyť to sám jsi to řekl, ale kolem nás to je. Jak to vnímáš ty sám v sobě? Protože na jednu stranu se přece říká nejdřív buď pevný v sobě, měj rád sebe, abys mohl milovat ty okolo. Mm-hmm. A kde je ta hranice? A nebo teda nejdřív budu milovat okolo, ale abych se v tom vlastně nestratil, kde jsem já. Myslím, že to, ta údajná sebestřednost, to jsou taková slova, zní jakoby drsně, ale no to já se v tom přece ztratit nemá v tom vztahu. Tak znáš tu míru u sebe? No, nikdo ji neznáme úplně přesně, ale taky jsme asi většina lidí, která o tom přemýšlí, tak zjistila, že někdy se víc rozdává, než získává. A taková ta ideální rovnováha, klidně to může být i jakási sinusoida, kdy prostě někdy dávám víc, někdy zase si víc beru. Ale to neznamená, že někoho vysávám, ale že taky myslím na sebe. V tomto smyslu to bylo myšleno. A někdy prostě, aby jsme mohli udělat i něco pro ostatní, tak přece musíme mít sílu, takže zcela logické, že taky musíme myslet na sebe. Ano, je to prostě alchymie. Já myslím, že jsme krásně uvedli písničku, která tady zazní v premiéře celosvětově poprvé. Ještě něco bys k ní chtěl říct, nebo ji můžem pustit? No, co bych k ní řekl? Jenom, že je tam jedna velká zajímavost, protože poté, co odešel Mekeš Birka, tak my jsme do kapely přijali Honzu Hráčka a většinovým jakýmsi autorstvím on má tu hudební složku, takže já jsem tam udělal hrozně málo, napsal jsem ty slova, ale vlastně je to společná, první společná píseň s Honzou Horáčkem, který s Mekem hrál 20 let, takže je to i zvláštní premiéra tohoto způsobu. Určitě. Tak tedy dámy a pánové, ať se vám líbí Sebestředná. A teď by měl správně přijít aplaus po premiéře. Míšo, tohle, že ji znáš, tak napsal jsi to, zpíváš to, musíš být prostoupen tou písničku. Jaký to je slyšet jí svědomím toho, že šla poprvé do éteru a nahlas ve studiu? No, je to strašně příjemný, protože my jsme během té písně, to je informace pro posluchače, my jsme si vlastně povídali. Část jsme poslouchali. Část, ale je to strašně hezký pocit. Já když jsem úplně začínal a slyšel jsem poprvé svoji píseň v rádiu, tak jsem se strašně styděl. Byl jsem někde v supermarketu s vozejčkem a teď jsem se schovával, jak jsem byl úplně blbej, já jsem si myslel, že ty lidi se všichni začnou dívat, když slyší něco, co vůbec nevěděli, co to je a kdo to je. Ještě v supermarketu, no, prostě to nikdo moc strašně nevnímá. Vtipný a teď je to spíš takový to vnitřní uspokojení, že snad se písnička zalíbí a donutí pár lidí se na ní třeba i zamyslí, protože mi to vlastně v tomto případě ta píseň je hrozně důležitá mít i tu vizuální podobu, kdy to vlastně zvrátíme, protože ten uplakánek, který zpívá, jak je nešťastný, že ona je sebestředná, tak ve finále vlastně jsou oba, ale to právě bude až poté, co bude ten klip hotový. To je ta poenta těch klipů, což hodně hudebníků mi říká, že vlastně je to důležitý doprovod. To není jenom tak, že k tomu je klip jako promo nebo něco naopak, že to dovypráví možná ten příběh vlastně jako vlastně uceleně. Já nemůžu mluvit za posluchače, které neslyším, ale vždycky se snažím jako přemýšlet třeba, na co by se zeptali, nebo jak by to mohli vnímat. Můžu jít jenom přes svůj vlastní věm. Nejsem žádný odborník, hudební kritik, ale tak už jsem něco slyšela občas. Přijde mi, že je jiná než tvoje předchozí tvorba. Jak moc je to ode mě teda laický pohled nesmyslný, nebo to cítím? Je to asi správně a je tam určitě přínos toho Honzy Horáčka. A my jsme měli takovou diskuzi s mým dlouholetým vydavatelem a tam byly tendence, že teď je taková doba, že se musí ubrat kytary a bla, bla, bla. A jak mám v sobě takového toho věčného oportunistu, nebo jak to nazvat, toho oproti polaře, tak naopak jsme toho Honzu vzali a on vlastně, my máme už 3 kytary. On teda navíc ještě skvěle zpívá, hraje na piano, takže vlastně máme tam už 3 hlasy a je nás 6 a je tam ten přínos prostě, on ten motiv mně přišel hodně takovej trošku až jako kjurovsko, depešácko, takovej ten starý, ale zase tou produkcí, to znamená výrobou té nahrávky je něčím jiná tím, že to produkoval tuším, no a teď se nespomnu na jméno, prostě nějaký kluk, který já jsem ještě osobně neviděl, ale Honza Hráček to prostě zprodukoval jako i s ním, takže proto to má takový zvuk, jaký to má a jsem hrozně rád, že je tam určitý posun i z pozice tebe, jakožto posluchačky, která tu písničku vlastně slyšela víceméně poprvé. Ano.
Takže určitá změna je, myslím si, správná a přirozená, ale zase by to nemělo úplně vybočit z toho mýho projevu, takže cítil jsi, že to jsem já? Ano, je to v tom, teď to chci říct, je to určitě no. v tom obsahu, to no. je právě cítit. Jenom to na mě působilo a zase to řeknu tím nejbazálnějším způsobem, jako rokověji. A protože zase vím, jako, že ty jsi vlastně ale vždycky měl ty tendence rokový na začátku, tak je to je vlastně do jistý míry možná i oblouk, že se tam někudy v text si zůstal ty, ale ti přátelé ti přinesli jako tvůj původní výchozí bod víc té rokovosti? Třeba i tak by se to dalo říct? Dalo a taky je zajímavý, teď to trošku rozeberu z pozice toho jako operatéra, který to operuje, respektive operuje tu píseň a tam jsou opravdu tři kytarové linky. A taky je důležitý, aby když lidi přijdou na koncert, tak aby rozpoznávali, že to je přesně ta písnička, která zní tak, jak jsou zvyklí, že ji poslouchají. A tam jsou tři kytarové linky dohromady. Takže i tím je to takový trošku rokovější, možná, nevím. Jsi hudebně bohatý. Ano. Děkuju. Míšo, zahrajeme si dál, dáme tam zase něco jiného pro změnu a ráda bych se vrátila k té knize, máme ji spolu rozečtenou, abych tak řekla. Tak budeme pokračovat s Michalem Hrůzou na dvojice za chvilku. A tak se tu s Michalem Hrůzou, mým dnešním hostem, vlastně pousmíváme nad tou krásnou náhodou, že, že ten dramaturgický plán písniček pro blízké setkání v sobě máme k jeho sbírku a ty vlastně si pracoval zase s člověkem, který s ním a tvoří s tebou vlastně možná i nějaký nový proud teď tvojí hudby, tak to je krásně propojené. Nebudu ti lhát, to je název té knihy, o které jsme už dneska lehce v úvodu mluvili. Je to samozřejmě, víme, že to je citace z tvojí písničky, ale tedy jinými slovy, máme čekat pravdu a nic než pravdu? No, až jsem si někdy říkal, že tím, jak se s Petrem známe, tak jsem mu prostě vyzvonil úplně všechno. A zase tím, že pracuji s tím slovem, tak jsem si uvědomil, že někdy, nevím, jestli to někdo někdy vyzkoušel, ale vy, když se třeba nahrajete nějakou větu, která vás napadne, a máte ji pak napsat na papír, tak najednou zjistíte, že nemůžete úplně přesně to, co zazní, jako přepsat. A mluvený a psaný projev. Proto ta knížka je spíše rozhovorová knížka. Ale taky mě to hrozně naučilo a Petr Vidr má za to můj obrovský obdiv, že on už napsal několik knížek a jsem kamarád Jany Bernáškový, žena Rudy Merknera, která taky píše knížky a mě to začalo vlastně strašně zajímat to zkusit taky, protože napsat text, ano, jasně, že to někdy trvá 14 dní, než z vás vypadne těch pět nebo ty tři odstavce plus nějaký ty refrény. Je tam to omezení, aby se to rytmicky dalo zaspívat, aby to korespondovalo s hudbou ve sloce, v předrefrénu, v refrénu. Ale napsat knížku jako takovou, to je prostě neskutečně pracná, těžká věc. A jak jsme byli u těch někdy prázdných slovíček, tím nesilí, že to je prázdný, tak já jsem z toho taky vycítil, že by to mohla být jakási výzva. Aha. Zkusil bych to. No, já cítím z tebe, že se ti tady otvírá vlastně od začátku, nám to prolíná, to naše povídání. Všimni si, že byť teda tu se zpěvákem a hudebníkem a premiérovali jsme tvoji písničku, tak vlastně pořád ten text, mluvené slovo, váha slova, čeština, je něco, co cítím z téměř z každé tvé odpovědi, že tě nějakým způsobem přetahuje, zajímá. A je opravdu jiné napsat, teda nevím, ať už beletrii nebo cokoliv a rozhovorovou knihu, takže teď, když odskočíme, vrátíme se zase k ní, máš i třeba nápad, jakým směrem by to šlo, to znamená, bylo by to třeba tvé vyprávění o tobě, anebo by si skutečně šel do smyšleného příběhu nebo částečné fikce? Byla by to asi kombinace, asi bych to nebyl, ten potenciální hrdina bych nebyl já, ale byl by to, řekněme třeba, František Kostka, by se třeba jmenoval to. Ne, samozřejmě ne, jen jsem tě chtěl rozesmát a vážení posluchači, ano, podařilo se. Ale že bych vlastně to svoje poznání z toho každodenního života a nějakou svou úvahu, co by se mohlo stát, kdyby a co kdyby to bylo takhle, tak vlastně tu fantazii převíst do příběhu, který vlastně se nikdy nestal, ale stát se může. Takže nevím, jak to charakterizovat, co by to bylo jako povídka. Vidíš, no to uvidíš. Uvidím, no. Jestli to je teprve takhle na začátku, co víš, co z tebe vypadne. No rozhodně prostě mě to neskutečně pořád pulzuje vevnitř. Takový to vidění a chápání a zjišťuju, že čím dál tím víc je důležitější lidi neodsuzovat za to, že mají jiný příběh života. Prostě to snažit se to pochopit a pokud tam nedochází k nějakým úplně šíleným, brutálním zvratům, tak vlastně chápat, odpouštět, to je strašně těžký téma, ale vlastně co jiného se dá dělat, že? Tak protože pokud ta jedinečnost lidských příběhů, víte? A zaplať pánbu za to, že je, protože představa, že jsme všichni stejní a všichni děláme stejně,
To se doufám nikdy nestane. Ne, myslím, že docela určitě ne. Aspoň to můžu posoudit z blízkých setkání, že co člověk, to jiný příběh, mm-hmm. stejně jako dnes příběh Michala Hrůzy na dvojce. Popravdě řečeno, když zpěvák složí píseň, je nejlepší, když si ji poslechneme, když napíše knihu, když si ji přečteme. Takže až Michal Hrůza napíše knihu, nejlepší bude si ji přečíst, ne o ní spekulovat. To samé o knize rozhovoru je dobré si ji prostě přečíst. Ale o čem mluvit můžeme, Michale? Tam je pod titulem té knihy Nebudu tě lhát, té rozhovorové knihy, kterou jste napsali s Petrem Vidrou, jediná autorizovaná kniha na trhu. To člověka poměrně zaujme, protože to vede k otázce, jestli tady existuje nějaká neautorizovaná kniha. A ty jsi to tam lehce mezi řádky mm-hmm. naznačil, že někde něco lítá, co jsi nenapsal. No, možná to můžeme brát jako důkaz toho, že někdy i to nechtěné může být i užitečné, protože já se omlouvám, že neznám jméno té paní, ale to byla nějaká paní, která prostě přebrala různý rozhovory pro všechny různý časopisy, který jsem třeba dělal, a dal to všechno dohromady a napsala, že to je jako knížka. A teď si představte, že za váma přijde někdo a chce podepsat knížku, kde je můj ksichtík na titul. Říkám, co to je? Já myslím, že to je. To nicméně údajně se to pokusila udělat i na mnohonásobně větší osobnosti typu pana Svěráka prostě, že údajně jako udělala to samý i jemu a dalším. A nakonec si člověk říká, tak buď to tady se z toho nějak jako naštveme, nebo tomu budeme se snažit porozumět, a nejlepší možný řešení je si to udělat vlastně tak, jak to by to mělo být. No. Hmm. Takže takhle ta knížka vznikla. Já taky si bohužel nespomenu na jméno, ale vím, patřím také do té řady lidí. Taky to napsala? Ano, napsalo se mi to tak, já mám úplně stejný zážitky, pocity, kdy lidem říkám, já vám nemůžu podepsat něco, o čem nic nevím, co se mnou nijak nesouvisí, krom toho, že ty rozhovory jsme někdy někde dali, ale to je časově, někomu jinému, a hlavně to časově třeba i nějakým způsobem jako platné jinde v jiném čase, že třeba chceš dneska mluvit jinak, což vlastně v té knize je. Já tam měla ten takový jako hezký jednu oblast, která mě tam vlastně velmi jako ženu zaujala. Asi jsi o tom určitě někde mluvil, ale já to nevěděla, že ty jsi od svých 13 let byl ve vojenské škole. No. Víš, já mám 15letýho syna, tak jistě chápeš, že u toho se jako matka zaseknu, že už by 2 roky byl v uniformě pryč. Já jsem tam byl od 14, protože tehdy se ještě vycházelo v 8. Ano, a já, protože jsem narozený až úplně na konci prázdnin, tak vlastně se tam do té školy jelo asi byl týden dřív. No, že ty jsi byl ještě týden 13 letej. 13 letej a no. Najednou jsem se tam ocitl. A v té knížce to je, protože pro asi život každého člověka tak život v tomto věku je strašně důležitý, protože najednou zjišťuje věci, které vůbec nevěděl, že existují. A hrozně to proto ten Petr to zachytil a docela velká část je právě z tohle období. A zase prostě i z toho, byť jsem takrát točil nějakou 13. komnatu, kde jsem se snažil to jako vysvětlovat, ale vlastně já i díky této nepříjemné záležitosti, která byla až do mých 17 let, nebo ještě nebylo ani 18, když jsem odcházel, no tak já vlastně jsem za ní po těch 20-30 letech nejenom smířený, ale já jsem za ní hrozně rád, protože takovouhle zkušenost to člověka ovlivní na celý život. A tam jsem se naučil právě propojovat se s tím svobodným světem za tím plotem, a to bylo to, začal jsem psát písničky a takže byla impulzem toho, kdo tu dneska sedí vlastně nějakým způsobem? Do určitý míry asi ano, ale někde. Tak všichni, kdo prožíváme něco, co nám vlastně ubližuje nebo čemu nerozumíme, tak pokud se nám z toho podaří najít cesta, což bych všem přál, tak najednou může zjistit, že mu to vlastně i něco přidalo, že mu něco naučilo. Děkuju. To je filozofie. Ne, říkáš to krásná. Já myslím, že takhle před 12. hele, před obědem, trocha filozofie. Slovy pana Suchého nikoho nezabije, i když on to směřoval na poezii. Teresku, já bych strašně rád využil toho, že kvůli natáčení klipu jsme se přehodili místa. Ano. A stalo se ti někdy, že si dostala otázku od hosta, ty jakožto hlavní vedoucí tadyto úžasného pořadu? Ne, ještě ne, ale víš, že tě poprosím, protože nejsem hlavní vedoucí, ale poněvadž bych teď měla dát písničku, tak mi položíš tu otázku po písničce. Dobře, já a už to nebude ten impulzivní moment, ale i tak se pokusím. Ne, víš, co tam bude? Bude tam strašně moje velká ženská zvědavost. Takže já jsem fakt zvědavá,
Na co se mě zeptá moderátor blízkého setkání Michal Hruza? No ne, tak docela. Moderátorem posledního vstupu dnešních blízkých setkání je zpěvák a hudebník Michal Hruza. Michale, ty jsi měl na hosta dnešního Terezu Kostkovou nějakou otázku. Dobrý večer, pardon, dobré téměř poledne, vážení posluchači. Já jsem se ujel momentálně poprvé snad v tomto úžasném pořadu pozice, že budu moderátorem. Ano, jmenuji se Hruza, takže počítejte s adekvátním moderátorským dotazem. Milá Terezo, prozradíš mě a posluchačům, co budeš mít dnes k obědu? Prozradím nic, protože jsem před vysíláním snědla strašně dobrý, kalorický, sladký, cukrovaný a máslový koláček. Takže k obědu už si nic nedám. Děkuji a měníme okamžitě pozice, protože já nemůžu. Ale děkuji, že jsi to zkusil, jak vám to nádherně navazuje na ten úvod. Prosím tě, Míšo, já mám otázku celou dobu na srdci a už bude i na jazyku. Když jsi oslavil ty padesátiny, což už je, nepletu se v roce 21, viď? A máme začátek roku 23, tak já tuším, že v tomhle prosinci jsi asi patrně vybíral dárek, který jsi dostal. Nejel jsi náhodou na nějaký koncert? A nebo to nevyšlo nakonec? Nakonec to nevyšlo. No to mě zajímá celý rok. No mě to zajímá, bylo... Vím, že jsi dostal lístky na koncert. O, to je takhle smutný, jo. No, protože jedna z mých nejmilejších kapel na světě jsou Welshané Manic Street Preachers, s kterýma jsem měl fakt tu možnost si třikrát zahrát, ne jako v kapele, ale jako předkapela. A kluci z kapely a všichni možní kamarádi se složili a koupili mi lístek do Wembley. No, i zlatenkou, to jsi... No. No a jak to, že jsi to nejel? No protože prostě to nějak nešlo kvůli tomu covidu, nebo co, že jak vlastně Angličané vystoupili z Evropské unie, tak tam byly nějaký strašný zdržovačky a nestihlo by se to, protože... No, zase máš jinou práci, chápu, prostě... Prostě no, to nevyšlo. Na to já myslím asi rok, protože jsem to slyšela v jednom rozhovoru kdysi, že se tě na to zeptám, jestli ti to jako klaplo. A, neklaplo, bohužel mi to neklaplo, ale tak prostě to tak mělo být. No, no já vím. Co je před tebou, Míšo, třeba dneska v nejbližších dnech? Budem se pomaličku loučit. Tak na co se napak těšíš? Co myslíš, že třeba klapne? Co by se už nemuselo tak pokazit? Mám odpovědět, co je přede mnou, anebo na co se mám těšit? Teď nevím. No to jsou možná dvě různé věci pro někoho, ano, ta samá. Rozdělím. Aha, tak přede mnou sedí Tereza Kostková a vážení posluchači, věřte, že ona je opravdu krásná bytost nejenom slovem, ale ona prostě cítí svět a hrozně krásně dělá svoji práci. A na co se těším, tak se těším na oběd. A ty ho mít budeš, proto se mě zeptal. Ano. Dobře, obracím otázku, co budeš mít k obědu. No to ještě nevím. To je krásný. Míšo, já myslím, že asi jsme učinili zadost všem důležitým věcem. Hrála nám tady poprvé písnička Sebestředná, tak jí držím palce na klip. Kdy ho začínáš točit vlastně? To je kromě toho, že jsi už dneska začal dnes. Tady těmi záběry, já vím. Ještě ano. Dneska, teda teď budete pokračovat. No teď tím, že to je takový jako, budeme točit zítra, protože odjíždíme na nějaký koncert, na nějaké hraní, takže budeme točit ten nástup toho Sebestředného muže mne, ano. Jak prostě nastoupíme na dodávky a teď se tam bavíme, hádáme, děláme legraci. A do půlky února by to mělo být hotový. No vidíš, a tím si odpověděl i, co budeš dělat brzy a ještě se na to asi i těšíš, protože to je tvůj klip. Míšo, mě těší, že jsi tu byl hostem. Děkuji za milá slova. Ten milion v kufříku, ten úplatek za hezká slova v éteru máš pod stolem. Nezapomeň si ho. Děkuji, doufám, že se někdy uvidíme třeba v souvislosti s tvojí knihou nebo novou deskou nebo novou písničkou. Měj se krásně. Moc děkuji a dobrou chuť. Děkujem tobě taky. Naším milým hostem byl zpěvák, hudebník Michal Hruza. Český rozhlas Dvojka. Rádio, které vás baví.